super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Jelikož na Netflix dorazila třetí série jejich velice povedeného seriálu Stranger Things, plus tento seriál sleduji, plus plánuji na kanále Super Trendy rozšířit záběr videí, tak jako první vlaštovka poslouží právě toto video o 50 faktech ze seriálu Stranger Things. Takže pohodlně se usaďte a začínáme. Ještě než se ze Stranger Things stal velice úspěšný seriál na Netflixu, tak jeho tvůrci obešli od 15 do 20 televizních stanic a ve všech byli odmítnuti, protože producenti chtěli buď čistě dětskou show, nebo seriál zaměřený na policistu Jima Hoppera, kterého hraje David Harbour. Za seriálem Stranger Things stojí režiséři a zároveň bratři Matt a Ross Duffrovi. Natočili třeba hororový film Hidden a k tvorbě seriálu je přivedla následující myšlenka. Co kdyby Steven Spielberg režíroval knihu od Stephena Kinga? Původně se měl seriál jmenovat Montauk, protože se měl odehrávat na stejnojmenné části ostrova Long Island v roce 1980. Ale pro štáb bylo obtížné v této lokaci natáčet v zimě, takže se změnilo místo i název celého seriálu. A kromě místa existoval i reálný projekt Montauk, který inspiroval celou show. Jednalo se totiž o nelegální experiment, který se odehrál okolo roku 1980 a zahrnoval únosy dětí, na kterých se experimentovalo a pokoušelo se o cestování časem. Na dětské role v seriálu proběhl obří casting. Konkrétně tvůrci zhlédli představení 906 chlapců a 307 dívek, kteří předváděli scénu nazvanou Stand By Me. To je ta scéna, kdy šla Eleven s blondětou parukou po kolejích v lese s ostatními. Logo Stranger Things, které je vidět v každé epizodě, je inspirováno tvorbou grafického designéra Richarda Greenberga, který například navrhoval loga pro filmy Vetřelec či Superman. Alternativní temná dimenze, které se v seriálu říká Upside Down, se oficiálně říká Nether, což je většinou označení pro podsvětí, třeba jako v Minecraftu je Netherrealm. Na place se ale mezi herci žilo označení Upside Down a tak se dostalo i do finálního scénáře. Podobné je to i s hlavní příšerou z druhé série, která je oficiálně Mind Flayer, ale v seriálu se jí hlavně říká Shadow Monster. Už jsme si řekli o těžkém castingu, ale to se netýkalo herce Gatena Matarazza, který v seriálu hraje oblíbenou postavu Dustina. Toho totiž režiséři Duffrové obsadili jen po prvním zhlédnutí jeho castingové nahrávky. Herečka Millie Bobby Brown, která hraje jednu z hlavních dětských postav nazvanou Eleven, dříve hrála například v seriálu Intruders, kde si ji všimnul spisovatel Stephen King a napsal o ní na svém Twitteru: je to jen moje představivost, nebo jsou dětští herci daleko lepší, než bývali. V seriálu se do výraznější herecké role vrátila i herečka Winona Ryder. Tu chtěli režiséři do role Joyce obsadit bez castingu a nakonec se jim to i podařilo. Stalo se tak na 4,5hodinové schůzce, kde se kromě její role bavili i o osobních věcech, aby se všichni lépe poznali. Herec Finn Wolfhard, který hraje v seriálu postavu Mikea, je filmovým závislákem. Dokonce byl jedním z mála herců, kteří viděli všechny filmy, které doporučili tvůrci seriálu bratři Duffrové. Ani seriálu Stranger Things se nevyhnuli změny ve scénáři a teď si řekneme o jedné z těch povedených. Původně měli pomocí vánočních světýlek objevit příšeru z první série, teenageři Nancy, Steve a Jonathan. Ale nakonec proběhla změna po improvizaci od Winony Ryder, která i nakonec v seriálu pomocí vánočních světýlek komunikuje se svým synem Willem, který je uvězněný v dimenzi Upside Down. A jedna ze změn přišla přímo od herce Davida Harboura, který chtěl, aby jeho postava Jim Hopper nosil klobouk, jako měl Indiana Jones. A ze srandy se prý i režisérů zeptal, jestli by za ním v nějaké scéně mohl jet obří balvan. I tak malá věc, jako je účes, může mít svou inspiraci. Konkrétně účes Joyce, která hraje matku Villa, byl inspirován herečkou Meryl Streep a jím účesem ve filmu Silkwood. A další nápad přišel od herce Caleba McLaughlina, který hraje Lukase. Ten chtěl, aby jeho postava v první sezóně začala nosit na hlavě šátek, uvázaný ve stylu Ramba. Jeden z teenagerů Steve měl následující popis své postavy: největší blbec na planetě.
což se ve většině první série mimochodem povedlo. Podle režisérů je ale jeho představitel Joe Keery natoliko kouzlující a sympatický, že se díky tomu mohla odehrát jeho proměna z největšího blbce na planetě do charismatického kladěse v druhé sérii. Jednou z málo populárních postav seriálu je doktor Brenner, který vede experimenty na dětech a který pomohl rozvinout speciální schopnosti u Eleven. Jelikož se ale v seriálu zase tolik neobjevuje, tak režisérům pomohl s psaním této postavy sám jeho představitel, herec Matthew Modine. Herečka Millie Bobby Brown dostala ke své roli zajímavý popis. V podstatě budeš hrát mimozemšťanku. A sama herečka prozradila, že se inspirovala chováním E.T.ho ze stejnojmenného filmu. Jednou z hlavních postav je Will, kterého stvárňuje herec Noah Schnapp. U něho se v seriálu nahrál jeho pohřeb, kde byla dokonce i jeho falešná mrtvola. To byla skutečná rekvizita, kterou i režiséři použili k vystrašení matky mladého herce. Pozvali ji totiž na jeden natáčecí den s tím, že jí musí něco ukázat. A odvedli ji do místnosti, kde otevřeli tmavou skříň a řekli, že její syn bohužel při natáčení zemřel. Noahova matka se nejprve strašně vyděsila, ale po uklidnění se a mnoha ujištění od režisérů se jí rekvizita docela zalíbila. Jednou se herečka Millie Bobby Brown objevila na natáčení a byla celá posetá třpytkami. Maskérům pak trvalo 30 minut, než z ní třpytky vůbec dostali dolů. Ve scéně, kde se Eleven přenesla ve školní tělocvičně do dimenze Upside Down, jsme ji viděli, jak se vznáší na vodě v improvizovaném bazénu. Na tuto scénu bylo do vody nasypáno 544 kg soli, aby se herečka opravdu vznášela na hladině. Všem snímkům, které jsme v seriálu viděli, byl dodatečně přidán zrnitý filmový filtr, aby seriál vypadal, jakože se natáčel v 80. letech. Herečka Millie Bobby Brown si původně nechtěla ostříhat vlasy nakrátko a taky režiséři přesvědčili tím, že jí ukázali fotky herečky Charlize Theron z filmu Mad Max Fury Road, kde je také ostříhána nakrátko. Millie s tím pak nakonec souhlasila, ale i tak její otec brečel u toho, když jeho dceru stříhali dohola. Nancy má v seriálu kamarádku Barb, kterou stvárnila herečka Shannon Purser a byla to její první role. Hlavní příšera první série, nazvaná Demogorgon, je skutečná replika, které se říká animatronik. V podstatě se jedná o obří loutku, která je tak z herci ve skutečnosti na place. Hlavně mladší herci tak byli doopravdy vystrašení. Příšera Demogorgon je charakteristická tím, že dokáže otevřít svou hlavu, která je tvořena listy. A jelikož je to ve skutečnosti opravdická loutka, tak každý pohyb listu je originální, protože nejsou generovány na počítači. Hudbu k seriálu skládají Michael Stein a Kyle Dixon, kteří jsou také členy hudební skupiny Survive. Režiséři Duffrové jejich hudbu slyšeli poprvé ve filmu The Guest a pak oba tvůrce přesvědčili, aby dali výpověď ve svých zaměstnáních a naplno se věnovali hudbě pro Stranger Things. Netflix je pověstný tím, že všechny epizody daného seriálu zveřejní najednou v jeden den. U druhé série Stranger Things se v prvních třech dnech dostalo na metu 8,8 milionu diváků na Netflixu, kteří zhlédli celý seriál. A z toho 361 tisíc diváků vidělo všech 9 epizod během 24 hodin. Herečka Millie Bobby Brown v jednom z rozhovorů vedla, že nejtěžší scénou pro ní bylo, když doktora Brennera nazvala jako papa ve druhé sezóně. Dokonce se u toho i rozbrečela. V seriálu se v druhé sérii představil i herec Dacre Montgomery, který o své roli řekl, že se rozhodoval, jestli ještě někdy bude hrát. Proto jako svou videoukázku na casting poslal klip, kde tancuje oblečený jen v tangách, na písničku Come on Aileen. A díky tomu získali roli v seriálu, protože režiséři seriálu to označili za nejšílenější casting, což jsme kdy viděli. Herečka představující Eleven řekla, že před rolí ve Stranger Things uvažovala o tom, že kariéru dětské herečky ukončí. Ale pak přišla tato role v tomto seriálu, která jí změnila celý pohled na herectví. Když Bob, který randil s Joyce, navrhl, že by se všichni mohli odstěhovat do státu Maine, tak to byl odkaz na spisovatele Stephena Kinga, který je jeden z nejznámějších rodáků tohoto amerického státu. Už jsem tu zmiňoval prank na matku herce Noaha Schneppa, kterému je filmovou matkou herečka Winona Ryder. Noah o ní řekl,
že jednou si nevěděl rady s jednou sténou a tak jí napsal SMSku, jestli by mu pomohla. Ona ho pak vzala do svého přívěsu a prošla s ním scénář a dala mu rady, jak scénu zahrát. Kromě seriálové matky, mu je taky matkou z hereckého pohledu. Jedna ze známých scén je, když Dustin předváděl vrčení lomeno kočičí předení. Tento jeho zvukový efekt byl do seriálu veden potom, co herec Gaten Matarazzo na place napodoboval Čubaku z Vězných válek. Ve druhé sérii se objevila Eleven, která už měla delší vlasy. Proto v jejich scénách, které se vracely v čase zpátky, měla vlasy zkrácené pomocí digitálních triků. Herec David Harbour chtěl akčnější scény natáčet sám, a tak ani ve scéně, kde po něm v lesní chatě házela Eleven pomocí svých schopností různé věci, nepoužil svého dvojníka. V seriálu se objevilo hodně easter eggů a jedním z nich je i plakát Toma Cruise v pokoji Nancy. Proto se Steve na halloweenskou party oblékl tak, aby vypadal jako Tom Cruise z filmu Risky Business. Dětská herečka Erika Sinclair měla mít původně jen epizodní roli, ale tvůrci seriálu si ji oblíbili natolik, že se dostala i do druhé série. V seriálu se kluci na Halloween převlékli za krotitele duchů a tvůrci seriálu se na povolení ptali přímo režiséra tohoto filmu, Ivana Reitmana. V druhé sérii jsme viděli proměnu postavy Steva, který se docela nečekaně dal dokupy s Dustinem. To původně nebylo plánováno ve scénáři, ale z jedné improvizace na place tvůrcům vyplynulo, že to bude dobrá kombinace těchto postav. Ve scéně, kdy Dustin a Steve hází na staré koleje maso jako návnadu, bylo použito opravdového hovězího masa, plus kyblíky byly naplněny nakrájeným melounem, který je jednak lehčí a taky kvůli němu nemuselo zemřít tolik krav. Herečka Sadie Sink, která ve druhé sérii hraje Max, málem nedostala roli, protože tvůrci se báli toho, že je příliš vysoká a že zastíní ostatní herce. Naštěstí, a hlavně tedy klučičí obsazenstvo, jí stihlo před natáčením druhé sezóny docela dorůst. Původně měl Bob zemřít ve čtvrté epizodě druhé série, ale jelikož byli tvůrci s jeho rolí spokojení, tak nakonec přežil až do osmé epizody. A režiséři Duffrové ještě odhalili, že původně měl Boba zabít Will, který měl být v té době ovládán Mindflayerem, neboli Shadow Monstrem z druhé série. Po úspěchu první série dostala ta druhá daleko větší rozpočet, takže mohlo přijít i na pokročilejší CGI. Proto byl malý Demogorgon D'Artagnan, neboli zkráceně Dart, společně s ostatními příšerami, už kompletně vytvořen pomocí digitálních efektů. Původně měl být Bob zabit poněkud klidnější formou, ale jeho představitel Sean Austin si prosadil, že to bude smrt obětováním se a ještě aby to více připomínalo filmové čelisti. Proto tedy zemřel tak, že ho roztrhalo několik Demogorgonů najednou. Herci seriálu mají privátní četovací místnost, kde probírají hlavně scénář k seriálu. A tato místnost má název Stranger Texts. Pokaždé, když točí scénu postavy Hoppera a Joyce, tak štáb jen říká Jopper na scénu, což je jméno, na které je pokřtil přímo herec David Harbour. Režiséři Duffrové byli před seriálem Stranger Things například na konkurzu o režisérský post na remake hororu It, ale jak víme, tak toto místo nedostali. Vedení Netflixu chtělo, aby bratři Duffrové natočili třetí a čtvrtou sezónu seriálu Stranger Things najednou, ale oni řekli, že ne, protože chtějí, aby natáčení na sebe lépe navazovala. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy a koupit si pěkný merch ze světů od Assassin's Creed až po Avengers, tak v popisku videa naleznete odkaz na jeden partnerský obchod. Dejte mi taky vědět, jak se vám toto video líbilo a jaký fakt o seriálu Stranger Things vás překvapil nejvíce. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.